Nyní se můžeme podívat na srdeční stažlivost a její stanovení. Stažlivost neboli vlastně kontraktilita je vlastně schopnost stahu a je to zajišťovaný pracovním myokardem neboli kardiomyocity. A to tím, že oni mají nějakou sarkomeru, která buď má vliv homeometrický nebo heterometrický. Ten homeometrický znamená, se odvíjí vlastně od množství vápníku. Pokud my třeba máme hodně frekvencované, prostě velkou frekvenci, tak ten vápník se nestačí zpátky odčerpat a on tam zůstává a takže ta síla teda stahu je vyšší. To je homeometrická, protože vlastně síla stahu je sice vyšší, ale nějak se nemění velikost těch vláken, když máme heterometrickou, tak to je právě Starlingův princip a tam se mění délka právě vláken. Čím je to větší, se to víc roztáhne, tak tím to má větší stah. Jo? Jednu z možností, jak taky zvýšit sílu stahu, je zmnožit ty kontraktilní elementy, což znamená hypertrofie. Tak. Když tady máme kontraktilita, je schopnost srdečních buněk se kontrahovat při konstantní počáteční klidové délce sarkomery, což je důležitý, protože toto nám nezahrnuje Starlingův princip, když tam dáme to konstantní počáteční klidová délka sarkomery. Kdyby tam bylo jakákoliv, tak to už zahrnuje Starlingův mechanismus. Samotná kontraktilita, tak ta se měří obtížně, samozřejmě dobře to měříme na zvířatech přesně, jenomže to bychom museli rozpitvat, nebo takhle, to, kdybychom měli dělat na lidech, tak musíme rozpitvat a můžeme poškodit, co nechceme, tak máme nějaký indexy. První index, který fakt jako bezpodmínečně musíte znát, protože za prvý všechny ostatní indexy jsou tady fakt divní a já je moc nechápu. A za druhý prostě tohle ten top strop a když ho neznáte, tak vás můžou aj vyhodit. Tak. Je to index ejekční frakce a ten nám říká, jak velký objem byl při jedné kontrakci vyloučen z velkého krevního oběhu. Jo. Což vlastně znamená, tady na tom obrázku to máte úplně krásně popsaný. Je to tak, že ta flaška je srdce, jo. Tady máte žíly, co sem dávají tu vodu, krev. No a když je diastola, tak se to plní, že jo. Tohleto naplněný je enddiastolický objem. Už se tam nic neplní, prostě toto je enddiastolický objem, což znamená na konci diastoly, kolik tam toho je. Potom je systola, něco se vypudí, že jo? A po ukončení systoly tam máme endsystolický objem, jo? Tak a ejekční frakce je vlastně poměr tady toho vyšplouchnutého, ty systoly vůči tomu, co tam bylo. A to, když dáme do poměru, tak nám řekne, kolik vlastně se vyloučilo v procentech tou systolou. Jestli pak můžete podívat na vzoreček, systolický objem byl třeba 70 se vyloučilo, lomeno diastolický, tedy byl třeba 120. A vidíte 0,6 krát 100, takže 60% se vyloučilo. Je to teda těch 60 až 70% a je to nejjednodušší index vlastně kontraktility. Měří se snadno, měří se pomocí ultrazvuku, kdy máme echokardiografické vyšetření a záznam, máme tam prostě záznam, jo, prostě srdce takhle prostě pumpuje a my ho zastavíme, ten obraz v diastole a vlastně ho zastavíme v té diastole a zjistíme prostě, ten enddiastolický oběh, potom necháme, ať se vypumpne a potom po těch systolách ho znovu zastavíme a podíváme se, kolik tam toho je. No a to odečteme, zjistíme systolu, dáme do vzorce a máme to hotový. Je to teda pomocí ultrazvuku, teda echokardiograficky. Jo, je to teda tak, že to zastavíme v diastole, zkontrolujeme to, potom v systole, zjistíme, o kolik se obrys stalové komory zmenšil, jo. A potom z toho počítač vyvodí nějaký prostě ty parametry a podobně. Takže my to vlastně máme dva obrázky, jeden diastole a jeden v té systole a tam zjistíme, o kolik se zmenšil ten objem a z toho vyvodíme. No, pak máme index delta P lomeno delta T. Omlouvám se, ale to vůbec nechápu a jestli to někdo ví, tak mi to napište, protože já tomu vůbec nerozumím. Je to prostě tady tenhle vzorec. Jak rychle jsou kontraktilní elementy srdce schopny vyvolat určitou změnu komorového tlaku. Jo, prostě jak rychle ten pracovní myokard, ty kardiomyocity, můžou vyvolat změnu tlaku. Jo, to jako vím, že tam je nějaký tlak, je tam nějaký čas, ale musí se to potom korigovat, protože to nebere v úvahu biologickou odlišnost lidí, ale jako ten vzorec vůbec nechápu. Nevím, prostě se to asi musíte naučit na spaměť, nebo já nevím. Potom máme další index a to je Sagawa-Suga.
On tady měl Sagamasuga, ale všude na internetu anglicky bylo Sagavasuga, stejně to nikde jste nenašli, takže taky to moc nechápu. Ale prostě index Sagavasuga. A ten nám využívá invazivního přístupu, že do těla pacienta dáme dva katetry. Jeden, který jde do levý komory a měří tady tlak. A potom jeden, to je takovej balónek, který se dá vlastně do oblouku aorty. A ten balónek je nějak nafouklej a ten je schopen vlastně uzavřít ten průtok té aorty. Jo. A my prostě nafoukneme na určitý tlak a pokud srdce vykoná dostatečný tlak, tak on vlastně zmáčkne ten balónek, přetlačí ho a krev proteče. Jo? A pokud srdce nevyvolá dostatečný tlak, no tak krev neproteče. No. A samozřejmě, když je tam ten balónek, tak se musí zvýšit ten tlak. Musí se zvýšit ta kontraktilita, aby udělala větší tlak. A kontraktilitus vlastně zvýší tak, že se roztáhne. Jo, zdraví srdce. Tak tam to teda dochází k tomu. Máme to takhle, jo, my mu tam strčíme balónek a ne, no to nejde. Tak srdce na to musí nějak zareagovat. A dochází k tomu, že se nám bude uplatňovat Starlingův princip. Takže sarkomery se nám roztáhnou, jo, zvětší se nám. Komora se nám bude více plnit, takže se nám zvyšuje preload. Jo, preload to je prostě to, že se nám zvětší délka sarkomer, víc se tam toho vejde a když se tam toho víc vejde, tak Starlingův princip, takže on se aj víc stáhne, má větší sílu stahu. Je potřeba taky překonat vyšší otevírací tlak, což je afterload. A afterload je síla, tady to můžete vidět, kterou my musíme působit proti tomu, aby my jsme to vyšplouchli vlastně z té aorty ven. Jo. A pokud my tam máme balonek, no tak musíme udělat větší sílu, takže prostě i proto se to všechno zvětší, aby jsme ji překonali. V tom období, kdy se to vlastně natolik zvětší a natolik stáhne, aby to prošlo, no tak se vypojí krev a je to v pohodě. Jo? Takhle je to u zdravého srdce. Pokud my však máme nemocné srdce, tak krev se nám hromadí, žijou v té komoře a začíná se uplatňovat Starlingův princip. Jo. Jenomže pokud je to srdce nemocný, tak ono se nám sice udělá Starlingův princip, že se to všechno zvětší, ale netolik. Není tam tak velká kontraktilita. Takže ono to nevypudí. V tom případě ono se musí ještě víc zvětšit, než by se zvětšilo to normální. Musí se tam víc zvětšit, udělat větší náplň, aby se dosáhlo toho stejného tlaku, jako byl potřeba u toho zdravého srdce. Takže řekněme, že třeba u zdravého srdce nám stačilo 10, číslovka 10, teďka si vůbec nevím, jaký to má jednotky, to je jedno, prostě nám stačilo číslo 10, jenomže kdyby to udělalo prostě je to tak, že takhle nám hypertrofuje srdce, je tam toho víc a paráda, je to na hodnotě 10. Jenomže když do tohohle stejného to udělá to nemocné srdce, tak jemu to nebude stačit, takže ono se ještě musí zvětšit a třeba se dá až na hodnotu 20 a potom to má stejný účinek. Víte co, já jsem zjistila, že jsem to asi říkala blbě, já říkám, já tomu nerozumím prostě. Ach, dobrá. Ale prostě já si myslím, že je to ještě jednou tak. Teďka si myslím, že to asi říkám dobře, já nevím prostě. Že se nám zvětší takhle to srdce a vypudí se to třeba hodnotou 10. Ale nemocný srdce, když to udělá na tohle, tak ono je nemocný, takže se nedokáže tak stáhnout. Jo. Třeba ty, řekněme si, že to bolí, že toto srdce to bolí, takže on se stáhne míň. Ale když se zvětší navíc, tak jeho to zase bolí, ale už to dokáže stáhnout navíc. Takže až takhle se on dostane nad hodnotu 10, kterou on překoná tohle, což má třeba hodnotu 5. Jo? Tak si myslím, že to je. Tak během toho měření se zaznamenává PV diagram, čemuž taky prostě moc nerozumím, co to je. Ale normální lidi to mají prostě tady toto černý, jo, že prostě, když mám nějakých normální plnění 50 ml, tak se to vyšvihne sem. My, pokud tam máme ten balonek, tak my potřebujeme udělat vyšší plnění, aby jsme udělali prostě nějak na větší hodnotu. Nevím, nechápu to. Vůbec nechápu, proč jsou tady tyhle ty domečky. Vůbec. Ale prostě, já nevím. Prostě je to tak, že když máte tady to černý, tak tohle je normální srdce zdraví. Takže při 50 ml se to vyhopsne sem a je to v pohodě. Když máte tam nějaký balonek, tak vy musíte překonat nějaký větší tlak, třeba těch 120 mm rtuti. Takže to uděláte tak, že se zvýší náplň, tím, že udělá se Starlingův jev a ono to půjde do vyšších hodnot. Překoná to ten balónek. Jo? Když máte postižení srdce, tak musíte udělat to,
že se nám zvýšíte i ty mililitry, aby to bylo aspoň tady do této stejné hodnoty. Jo? No a potom spojíme-li vrcholy obou křivek, normální vlastně i zdravé, tak získáme přímku poměru tlaku a objemu. Normální, zdravé, tlaku a objemu. No a když to spojíme s tím nemocným, tak vidíte, že je to ta křivka taková prostě jinak, prostě dolů. A to je špatně. A podle toho to poznáte. Já fakt nevím. Sračka. Tak do toho patří ještě nějaký index PEP level et. Což taky není, co je. Prostě level et je doba trvání ejekční fáze. Jak dlouho trvá prostě systole. A PEP, tak to je. Jak dlouho? Je to preejekční perioda. Doba elektrické aktivace septa po otevření poloměsíčitých chlopní. Takže jak elektricky aktivujeme septum a potom my víme, že to jde na ty pracovní kardiomyocyty a potom se nám otevřou chlopně a pak se to vypudí ven. No. A ukazuje to nějak kontraktilní mohutnost srdce, že vlastně ten PEP lomeno LVET má tady to číslo a tak je to dobře. Pokud nám vzroste to číslo, tak máme nemocné srdce, protože ten PEP se prodlužuje. Prodlužuje se prostě, že slabnoucí myokard potřebuje delší čas na vykonání, na překonání toho tlaku v té aortě, jak se nám asi otvírají ty chlopně, a kratší čas potom na systolu. Používá se tady k tomu, tady to vůbec nevím, co to je, to není napsaný. Takže tak.